Ahoj a vítejte u další epizody ze hry Megaquarium. Jsme kousek od toho, aby jsme si vyzkoumali další rybičku a myslím, že během chvilky se nám taky podaří vylevelovat na další level. Budeme zvětšovat naše akvárium tímto směrem. Koukám, že tady máme problém s filtrací. Nestačí nám, takže sem postavíme silnější filtraci. No a budeme se rozšiřovat tímhle tím směrem. A potom, že bychom mohli udělat takovýhle malej okruh, teďko, hned ze začátku, aby ty lidi, když už chodí po těch šipkách, aby potom nešli jakoby proti směru, cestou zpátky. To bychom mohli udělat novou místnost, kolik máme peněz? 3200, OK, tak novou místnost zatím dělat nebudeme. Vyrostly nám nový rybičky, doufám, že to nespůsobí problém, že by nám nestačily filtrace. Vypadá to, že to je v pořádku. No a myslím, že bychom se mohli postarat teďko o naše zaměstnance. Máme tady teda Anu. A co děláme teďko? Tak, OK, Anna. Zóna 1, Anna. Tak, výborně. Ta se nám bude starat o krmení. Dáme mu tady, dáme další zaměstnance. Což máme. Kdo je tohle? Romeo Everywhere. OK, ten opravuje všechno všude. A potom tady máme Penny. A ta dělá na zóně 2. To bychom určitě mohli přejmenovat taky. Zóna 2, Penny, výborně. A ty bude potřebovat fixing a feeding, to nám určitě bude stačit. Talking ani nebude potřebovat. No a potom tady máme Romeo, což je... OK, Romeo, to jsem nechtěl. Romeo... Jak ho přejmenuji zase? Pojď sem. Public... Public 1, Romeo, výborně. No a uděláme mu zónu. Uděláme novou zónu. Zóna 3. Čímže tohle to bude veřejná zóna a víceméně tady nemůže, jo. A takhle, OK. Tak, nastavíme veřejnou zónu tady a Romeo se nám bude starat všude o všechno, kde chodí veřejnost. A tohle to bude public jednička, pak tady bude další public dvojka. Uděláme to jako takový... No, aby v tom byl větší přehled. Výborně. Tak. To znamená, že on tady přestane opravovat. Teď bych sem tady měla začít opravovat naše Penny, protože ona umí jak opravovat, tak krmení. Dáme jí sem ale nějaký ten stoleček Tool Station. A Tool Station... Mohli bychom jí dát sem do rohu. A to moc nepřekáží, když ty lidi koukají přes to akvárko, tak aby tam neviděli to nářadí vzadu moc. No, ono ho tam stejně uvidějí, ale není to takový rušivý element. Tak zrychlíme čas. Podíváme se, jestli máme nějaký rybičky, který ještě nikde nemáme. Výzkum je hotový, výborně. Začneme teda velký filtr. Jdeme pokračovat. Všechny rybičky, vypadá to, že už máme někde nastavený. To by to ale chtělo, tak aby jsme měli rychlej výzkum, nebylo by vůbec špatný dát sem rybičky, které nám generují hodně ekologických bodů. Co umí tady ta? Clams, Gorgonance, OK, tak myslím, že tady tu rybičku bychom se mohli dát a výzkum je hotový. Tak začneme hned s touhletou. Dále bychom si mohli udělat ty kraby lidi, já chci kraby. Tak tuhle rybu nikam nedáme, dáme sem naší žlutou. Mohli bychom si možná něco o ní přečíst, to ona nám říká teda. 5 hvězdíček, 18 ekologických bodů, výborně, vyroste až do velikosti 9 za 4 dny a potřebuje 70% čistotu. No, to je teda pěkný. Je to srábotka, ale je obrněná, super. Mohla by ale poškodit hvězdice. No, hvězdice nemáme, takže dáme sem tady ty 3 srábotky. Dáme jim sem to černý žrádlo, aby mohli popat mušle, výborně. A dále asi bychom se mohli postarat o tu vodu, což znamená... Tohle... Temka. A ten skimmer možná, že bychom nastavili. Parágička. Parágička, o vodu, podívejte na to, 87%. Tyhle rybky budou šťastný, doufám, že budou šťastný, i když vyrostou. Tady tomu se něco nelíbí, dáme mu sem skimmer, výborně. Voda najednou vystřelila.
na 72%, parágička. Ten hodně pomáhá tady ten malinký skimmer, paráda. A spolehlivost 85%, no snad to bude stačit ten jeden člověk na to, aby se postaral o 4 akvárka. Jak o krmení, tak o údržbu všech strojů. Zároveň bychom si mohli tady to udělat nějaký hezký, to znamená... No to by bylo všude potom, to nechci zase. Mohli bychom se dát tohle listí zelený, pak bychom se mohli dát tohle listí na stranu a nějaký malej... Dáme sud takhle do prostředka. Kameny 2. A jednu mušli tady dozadu. Výborně. Tak, tohle je hezký akvárko další. Bude nám generovat spousta bodů. Ty podívejte na to, sotva postavím jedno akvárko. Už jsme v půlce výzkumu tady toho krabáka. Máme tady další 3 e-maily, že nám vyrostly rybky. Výborně. Za 1700 7 tady těch ryb, že bychom koupili. Velikost 11, no to nevím kam je dáme. Kolik stojí takováhle ryba normálně? Jo, my si ji nemůžeme ani koupit, jo, to si děláte srandu. Tak, to je dobrý, podívejte, jak nám to ale umožní rychle dělat výzkum. Koupíme ji, paráda, máme 7 kilenských ryb. A máme tady misi, kterou bychom si mohli vzít a máme mít longhorn fish. Longhorn cowfish. Pět jich máme mít. Není to ta žlutá, kde jsme postavili jenom 3? Vezmeme si tuhle tu misi. Dáme sem tyhle ty rybičky, které mají 11. A půjdeš sem. A půjdeš sem, výborně. 2 si sem dáme teďko. Postavíme jim sem teďko věci, které oni tady potřebují. No a tím, že máme peníze, tak rozrosteme naše akvárium a postavíme tam Lagoon Tank. To určitě bychom mohli. No napřed teda, než tam půjdeme, tak jim klasika, dáme sem věci. Topení, výborně. Zároveň tenhle filtr a zároveň bychom tam mohli dát ten skimmer. Parágička. A mohli bychom tam vybavit, protože tyhle ty rybky se bojejí, chtějí být teda někde ve stínu schovaný, tak jim se dáme jedno akvárko. To by mohlo teďko stačit. No a budeme se soustředit. Tady vůbec nestíhá opravovat, to si děláš srandu ze mě. Máme tady problém, Houstone. Máme tady problém, vypadá to, že teda budeme muset najmout nového člověka, který má dobrý opravy, fixing, 3, výborně. Manage a Fred. A dáme ho na jedničku, zóna jednička, což je ten stav. A Frede, uprav mi jméno. Tak. Zóna 1, Fred, výborně, máme tady zóna 1 Freda, ten dělá teda fixing a Anna dělá krmení. Myslím, že tímhle s tím se o to postaráme, o všechny ryby tady, doufám, že nám neumřou do té doby. Kde je Fred, tady je Fred, ok, kde si teda... Vezmi si nějaký to nářadí. Moment, co je tohle? Je to Romeo. OK, ten nic. Fred. Frede, co tu chodíš takhle? Proč neopravuješ? Frede, ty mi děláš starosti. Protože jasně, zóna 1. Tak, další výzkum, topení. Tímhle jsme prodloužili zónu 1 teda, aby byla jak na to krmení, tak na ty opravy tady. Protože se na to vrhne. Výborně. Postaráno o rybičky. Tak to byla malá krize, tím, že jsme vůbec neměli nastavenou údržbu. Dále tady máme... Foxface. Asi jo, asi tuhle stůl. Podívejte, kolik bodů ekologických nám vygeneruje. Tak pojď sem, Foxface, tebe potřebuju. Tebe jsem vždycky chtěl. Dáme si sem. Longhorn fish, máme teda 3, máme si sem dát ještě někam 2 ty rybky. Že by, mohli bychom dát sem, myslíte, že by se snesli tady dohromady? Kolik tady máme místa?
tyhle ty rybičky vyrostou do velikosti nevyrostou. Tak myslím, že bychom klidně mohli koupit jednu ještě. Longhorn fish. Vývadí akorát starfish, což je paráda. Takže to dáme sem a dáme tě semka. Splníme tuhle tu misi, doufám. O, nesplníme, protože to musí být všechno v jednom akvárku. Takže jo, určitě postavíme další akvárko s nima. Jeden si necháme tedy, jak jsou. A jdeme rozšiřovat naše území. 4, chodba. Takže jo, takže myslím, že jsem to vymyslel, jak to bude. Bude teda chodba tady tudy doleva, tady budou 3 velký, ale velký akvária. Podívejte na tu kapacitu. To má kapacitu, no a teď sám ani nevím, protože mi to neukáže. O, když sem dáme jakoby rybičku 112, 100 a 112. Budeme tam opravdu moc dát hodně ryb, což bude úplně vynikající. Jsou to samozřejmě velký akvárka, jak vidíte, nejsou to jenom tyhle ty do půlky napuštěný, jsou už to od podlahy ke stropu napuštěný vodou, že tam bude opravdu na co koukat. A samozřejmě tady vzadu bude servisní místnost. Výborně, opravárenský stůl dáme sem. No s tím, že tohle to bude muset zbourat, stejně to vlastně nepotřebujeme ani po celé délce. Jedny schody tady, odsud se teda dostaneme do obou akvárek tady. A odsud do obou akvárek takhle. Budeme se teda moc postarat o všechny rybičky, které budeme moc tam dát. Máme jich spousta nově vylepšených, to znamená, že tyhle ty budou potřebovat plankton. A měli bychom se dát to být tankmates, to znamená, nebudeme to dávat nebudeme k těm diskohoubám, si myslím, že to nebudeme dávat rybám, který mají napsáno, že musí být v určitém počtu. No a jinak vlastně týhle z té rybičce, jenom s těm houbám nic nechybí, mohli bychom udělat tady houby, výborně. Dáme si, podívejte na to, ale nemáme žádný peníze, no postaráme se asi napřed o jedno akvárko jenom. Dále bychom mohli se teda postarat určitě o velký filtr, ten tam dáme, a velký topení, parádní, ještě jedno, wow, ok, tak to je docela problém už tady. Kolik celý tohle, 117 skimmer, dáme jim ho tam jeden a budeme muset koupit teda růžový jídlo nějaký, který je tady za 200, pane bože, to je drahý. A dáme sendle, růžový jídlo takhle. Takže o ty jsme se postarali. Zároveň tohle to bude chtít co? Světlo? Ne, co je tohle? Jo, je to světlo, budu chtít světla. A napřed, než tam dáme nějaký světla, tak by to chtělo dát tam další rybičky, což jsou... A... Korály, ok. Tady to nechce korály, což tohle to není korál, to bychom tam klidně mohli dát. Tyhle jste se žádný problém spolu by neměli mít, když je výborný, dáme tam teda 2, 3, ok, voda zatím je dobrá, kvalita vody je zatím taky dobrá, a oni už dál nevyrostou, takže se nemusím bát o to, že by najednou jsme potřebovali víc věcí, jako je vytápění a filtrace. Dále bychom k němu mohli určitě dát, co má, máme tady další nějaké omezení, vypadá to, že ne. Máme nějakou rybičku, která se nám odemkla mezi tím 4, 4, 3, 2, tuhle stů. Nemá ráda ryby, který zelený. Výborně, tu se můžeme dát teda. Jinak nám tady nebude dělat žádný problém snad. A nemáme už peníze. Tak, jediný, co nám teda chybí tady, tak je světlo. Je dost peněz. Konečně jsme je tam dali, to bylo pěkně drahý teda. Nějak mi to nejde do hlavy, co to znamená, že stojí světlo 61. No aha, tak ono to záleží taky na velikosti té nádrže, ale pořád jsou tam jenom 4 světla takhle v každém rohu. No nevadí, další rybička určitě ne. Podívejte, Atlantic Pollock. Není to treska náhodou? To si nejsem jistý. Myslím, že jo. Mohli bychom... O, 1600 výzkum, to je pěkně drahý. Ale ona potom generuje 50. Potřebuješ hodně velký tank, ty máme. Takže půjdeme na tohle. Vyzkoumáme si tuhle stůl, která nám bude opravdu generovat hodně ekologických bodů. A vypadá to, že všechno máme tady postaráno o jídla. Tady trošku jsou hladové rybky. Koukej krmit rychlejš. Ok, opravuješ, dobrý. Takže tobě bychom mohli dát priorita feeding. Jo, to má nastavený na prioritu. Takže to je v pořádku.
No a splníme si teďko tuhle misi, za kterou dostaneme ty 4000, a to je to, že dáme ty Longhorn Cowfish 5 do tohohle toho velkého akvárka. A vypadá to, že pak budeme muset koupit další filtr, což by nemělo vadit. Máme tady Longhorn Cowfish. Jep, výborně. A co tady budeme potřebovat teda? Longhorn Cowfish, černý jídlo. Dáme tě. Tyhle ty škeble nějaký, nebo co to je. Ej, potřebujeme tady mechanika. Okamžitě, mechanik. Najmout. Kde je dobrý na fixing? Feeding. Fixing 2. Najmeme Mieko. A Mieko bude teda na zóně 4. Pokud se nepletu, to je naše zóna 4 tady. Edit. Jo. A zóna 4, to je prostě všechno tady vzadu. Tak, uděláme to teď, takhle všechno to označíme. Výborně. A ten bude dělat fixing. Tím, že to je pro nás, Mieko je vlastně zóna 3, jakoby. Tak. Zóna 3, Mieko, výborně. Hotovo. Fixing, vrhni se na to. Ak se naše rybky mají dobře, vem si svoje nářadí, parádní. A už to jede. Filtrace. Bublinky. Topení. Skvělý. A ryby se mají dobře, mají všechno, co potřebujou. Mohli bychom určitě to vylepšit. Koukám, že tady lidi už chtějí zase na toaletu. Čímž bychom mohli určitě postarat se o to. Dáme teda lidi. Nedáme lidi, dáme koupit tyhle ty pozemky. Tak, postavíme tady tyhle zdi. Semka. A dáme sem toalety. A mohli bychom i ty lavičky, jídlo nějaký a takovýhle věci sem dát opět. Tak, dáme 1, 2, 3. Nemáme peníze, OK, to nevadí. Dále máme tady Public 2 Gabry. Upravíme zónu a zvětšíme tuhle zónu až senhle. Když bude dělat i cleaning, výborně. A lidi už tam jdou na toalety. Paráda, už to tam lítá. Všichni budou spokojení, 230 peněz. Chtělo by to postavit teda nějaký další zdivo. Možná bychom to mohli zase vybarvit. A tady tu zónu bychom mohli udělat ve stylu. To přístav. A nebo loď. Hele, tady to je pláž, mohli bychom takhle udělat loď. Další výzkum, máme hotovou pumpu, což je výborný. Mohli bychom udělat i tady ten velký skim, ne, lavičky, akce naši lidi mají pohodlně. Tak, a všechno, dáme jim velký akvárka. Peníze, splnili jsme úkol, výborně. Takže máme zase dost peněz teďko na nějaký útraty. Máme tady nový věci, aby jsme vylepšili naše akvária hezky a hned bychom se toho mohli využít, myslím. Výzkum teďko tuhle tu vlasatou rybu. A ukaž, co jsme tam dali, jak to vypadá. No, to nevypadá špatně. To nevypadá špatně. Ty tady ten krmí o 106. Podívejte těch bodů, co generujeme. No a teďko ale já bych chtěl pokračovat opravdu s tou výzdobou toho našeho areálu. Což bude, tady dole. Shipwreck. Výborně. A udělám to tady takhle, jak to vypadá jako na lodi. Tak, parádní, všechno je hotový, tady zdi uděláme taky ve stylu shipwreck. Tady jsem to malinko přemaloval, dáme si sem teda opět. A tropickou pláž. Tuhle tu stěnu už necháme, jak to vypadá jako na lodi. A protože tady v té chodbě si myslím, že to bude lepší, i když tady nám kouká ta zeď malinko. Dáme tam teda, přemluvili jste mě, já vás slyším. Dáme si tam tropickou beach ještě na celou tuhle stěnu. Výborně. Tak, to
to nevypadá vůbec špatně. Určitě bychom se mohli dát zeď na tyhle toalety. A malinko je udělat takhle uzavřený, aby to nevypadalo tak ošklivě. Uděláme určitě další vylepšení, další barvy. Shipwreck, samozřejmě tady bude shipwreck. No a tam bychom mohli udělat nějaký posezení. OK, lavičko ještě nemáme vymyšlený. Tak mohli bychom sem dát určitě jídlo, aby neměli hlad a žízeň. Takhle, parádní. K tomu na 100% budeme potřebovat koše. Další koš vypadá, že tady a tady. Tím bychom měli mít všechno obstaraný s košema. A dáme jim sem nějaký pěkný sezení, aby nebyli unavený. A vypadá to, že nic víc nepotřebujou. Tak, pojď sem. Tudy a tudy. Tak, ty šipky, to je teprve cesta do budoucna. Jasně, že ono to je všechno, tady už nic není, tam není, co by viděli ty lidi. Ale aspoň se postaráme o to, že oni opravdu půjdou a uvidí všechny ty akvárka, protože ty šipky, jak mají ten dosah, tak věřím tomu, že oni jako budou stahovat ty lidi k sobě, v tom dosahu, co mají. A ty lidi prostě potom půjdou opravdu kolem všech akvárek a budeme generovat ty body co nejrychlejší. No, myslím, že to by takhle bylo hotový. Máme teda 5000 na účtě. To je pěkný. O tohle tu zónu tady máme postaráno. Tady ani není třeba víceméně vzadu nic dělat, protože vy jako zákazník, pocem, tak vy jako zákazník už neuvidíte dozadu, protože tady ty stěny jsou tak vysoký, opravdu od podlahy ke stropu, že máte pocit, že to je všude všechno hezky ze dřeva. Kažte, paní, jste chytrá? Ne, vy máte ale úplně dutou hlavu, paní, bez urážky. No, dáme si sem teda lavičky. A ty lavičky bychom mohli takhle, ak se ty lidi jakoby kochaj, myslím, že to by mohlo stačit. A teďko bym teda nemělo opravdu nic moc chybět. Podíváme se, co tady máme další, máme tady nějaký mise, máme tady ještě tyhle ryby. Crustaceans. No to nevím, co je, hele, fixing, pojď sem, vylepšíme ti fixing, kamaráde, běž pryč. Dáme si ještě pauzu. A tady ta ryba, co jsme sem dali, co to je, Máme tady v tom, my tam máme 3, to je škoda. No tak uděláme další akvárko rovnou, peněz máme dost. Máme tady ty rybičky, co už jsme koupili prve ve slevě, nebo jak bych to řekl. Výborně. A zároveň za 5 dní to bude mít 11, takže máme tady 5 rybiček, který zaberou 55 velikost toho akvárka. Máme to 112 celkově, ok, takže tam máme dost místa. Budeme ale muset postarat se opravdu o filtrace a takovýhle věci. Což myslím, to by neměl být problém. Filtrace, topení 2, parádní. Takže akvárko je teď v bezpečí, teď se jenom postarat o ty rybičky zase, aby mohli kam se schovat. To už bude tady. Ne. Tak, dáme sem velký šutr, potřebuju 10, jo. Tak tomu velkému šutru jim tam dáme, já vždycky než najdu to správný jméno. Tady to dřevěný, výborně, mají se kde schovat. Co víc tady potřebujou, červený žrádlo, to tu ještě nemáme. Takže dáme jim ho semka. Výborně, tady ten se o to postará, doufám, že bude stíhat. Určitě snažíme se vylepšit po tomto feeding, on to má na jedničce teďko. Tak budeme se prostě muset snažit vylepšit to, co to dá, protože tyhle rybičky asi v těchto velkých akváriích budou jíst 206. No a mohli bychom se podívat na nějaký tyhle ty velký kytky, pěkný. Dá tam nějaký kameny k tomu. A co dál se nám tady otevřelo? Palmu si sem dáme, lidi, podívejte na to, jak to máme pěkný. I když ona by byla palma dobrá tady na naší pláži. A ne, necháme si tady u toho shipwrecku, výborně, ta vypadá opravdu pěkně. A dáme tam ty sítě, nebo co to bylo? Kde jsme to měli? Tady dole. Tak, pojď ke mně. A ty bychom mohli dát sem takhle u toho koše, to vypadá pěkně.
před toto asi nemá cenu dávat. Dovnitř. A jde to i dovnitř. No tak hele. Jde to i dovnitř. A to by se mohli dát... sem. No chudáci rybky, my dáme rybářskou síť. Doufám, že jim to nebude nějak vadit, jo. Doufám, že to nebude nějaký problém. Dám, že to není asi nejideálnější dávat rybářskou síť do akvárka. Ale zatím to vypadá všechno v pořádku. Tak podívejte, jak generujeme ty body. To generujeme o 106. Máme tady nějaký další rybičky, které ještě nikdy nemáme. 5, 3... Tyhle ty rybičky, Humpback Snapper. OK, ten potřebuje být vždycky alespoň ve třech. A potřebuje... Tyhle to žlutý, velikost až 16. Tak, dáme sem 3. 4 možná sem dáme. Tak, tohle to akvárko, to je lidi žrádlo. Budou potřeba teda další žrádlo tady, doslova. Můžeme si udělat skimmer teďko. A tenhle to žlutý žrádlo dáme sem. Tak. Koukej krmit, o 106. Hlavně už se vylevluj kamaráde, ten se nezastaví, to vám povídám. Máme další rybičku, tuhle hezkou. A chtělo by to teďko, to je taky pěkná. Ne, dáme sem toho Atlantika. Toho dáme sem velkou rybu, jako blázen. Koukám, čistota vody nám nestačí. Tím, že tyhle ryby ještě porostou, takže tohle to už opravdu začíná být tady dobrodružství. Ale naštěstí my se nemusíme bát, protože máme pumpu, kterou postavíme sem. Vy se postarej o tohle akvárko. Zároveň bychom se mohli postarat i o tohle akvárko. Neříkej mi, že je příliš daleko, tak se budeš starat o dvě akvárka. A dáme ti jedno topení, taky to vypadá, že teďko by mohlo stačit. Tak, OK. Filtraci jsem dal, topení říkám. Tak, parádní, tohle to o to je postaráno. Skvělá práce, skvělá práce, tady tomu dáme skimmer ten větší. A my ho teprve zkoumáme, aha, tak mu nedáme ten větší. Necháme tenhle ten malej a dáme tam ještě jeden filtrační systém k tomu. A o tohle akvárko je taky postaráno. Parádní práce. Myslím, že tady o to teďko máme postaráno úplně co nejvíc to jde. Myslím, že se nemusíme už bát o tohle akvárko, ani až tyhle rybky vyrostou. Podívejte, kolik bodů generujeme, to je neskutečný. Další e-maily, ty bychom si mohli přečíst. Tohle to už nemusíme dělat nic, tady ty nový rybky, OK. Že měli cože, se stěžovali na teplotu. Rybky nám tady vyrostly, výborně. A hvězdice. Daisy Star Polyps, vidíte jak to tradem? Oh, OK. OK, tady to, když budeme mít hvězdici, tak dostaneme, tak ji můžeme vyměnit za tady ty věci. Tak to si piš, že ji vyměníme. Aha, my ještě nemáme ani vyzkoumanou hvězdici. No ale, to nám vůbec nevadí. O, oh, to je tak pěkná tenhle ta ryba. Jenomže my teďko nemůžeme použít, protože já si chci dát tuhle rybu, která potřebuje lazení. Tak ne, taky sem dávat nebudeme, chlazení dávat nebudeme, dáme sem hezký rybičky lidi. Jedna z... Tohle je hotový. Uděláme si pěkný akvárko. Dá... Kolik chceme s touhle rybičkou? Bannerfish. Minimálně 6, OK. Tak, tady tě máme, holka. Mohli bychom... Mohli bychom tobě dát i tyhle rybky. Vypadá to, že jo, co máte za problém? Stony Coral Clams. Jo, tak dáme 3 tyhle rybky. A mohli bychom ještě dát tady ty zelený. Food competition, OK. Tak tady tu tam dát nemůžeme, ale tuhle bychom se mohli dát. 4. Ho, oh, to bude tak hezký akvárko a jednu takovouhle bych rád. Congeners? Co to je congener? Co je to congener? Máme tady nějakou takovouhle rybu? Nemá ráda, protože já bych chtěl tuhle červenou dát do toho našeho akvárka, i když my bychom tam mohli dát tuhle. Nemá ráda světlo, budeme potřebovat jeskyně a budeme potřebovat 4 tam dát minimálně do toho akvárka. A myslím, že tohle akvárko má teďko všechno, co potřebuje ve formě ryb. Akorát ty ryby nemají nic, co potřebují oni. Takže dáme jednu jeskyni do prostředka. A dále 16 kytek, OK.
není problém. Dáme sem tyhle ty malý hned kolem, dokola. Jednu velkou. Dvě velký kytky. A dáme tam i nějaký ten kámen, ať to vypadá lépe. A budeme potřebovat další filtr přidat, který dáme jenom sem dolů. A? Jo, sem na tuhle stranu. Takhle, paráda. A vypadá to, že zase taková paráda to není, že budeme muset přidat ještě senhle filtr. Kolik filtrů to tady potřebuje? To si děláte ze mě srandu. A jeden tenhle ten skimmer teda. Tak, teď by měli mít všechno. Máme tady teda žrádlo, žlutý, zelený, oranžový žrádlo tady není ještě. Základní, co jsme měli úplně jako první. Tadada. Žlutý to tady mají, zelený tady taky mají. No a doufám lidi. Doufám. Tohle to nechci, tohle upozornění nechci, tak. Doufám, že tohle to akvárko teďko. Nám vygeneruje všechno, aby jsme dostali level číslo 6 takovým pofrem. Podívejte na to, jak to jde nahoru. Tada! Aha, tak nic, tak to je hvězdice, kterou taky potřebujeme. A potom ji vyměníme za ty věci, za tu nabídku, co máme. A dále si dáme tady kuku Wraith. Ten vypadá hezky. Půjdeme na něj. Level číslo 5. A lidi s tímhle, s tím level číslo 6 vlastně se rozloučíme. A odemknu se nám sloup z kamenů. Vyzdobení jako v pirátské jeskyni, pirátská truhla, starověká brána, dvojtej filtr, velký chlaďák, guidebook, to bude potřeba, small crazer tank, není to ta průchozí, asi jo, a takovýhle houby, medúzy, další pěkný ryby. Lidi, myslím, že do příští epizody máme se na co těšit. Pokud se vám líbila tato epizoda, dejte palec nahoru. Pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, tak začněte. No a než bude další epizoda, mějte se fajn. Díky za váš čas a čau.